Já jsem volínský Čech, jestli to víte nebo nevíte. Moji prapra rodiče se odstěhovali z Rakousko-Uherska do carského Ruska a tam jsme byli ubytováni a tak dále. Tohle jsou ti volenští Češi. Ano? Tak a teď v posledních dnech roku 1944, slyšíte mě, jo? Ano. Ano. Ano? Tak a teď v posledních dnech roku 1944, slyšíte mě, jo? Ano. Ano. Se objevili u nás na Volyni černé jednotky Rudé armády. Dobrovolně jsme budovali Rudé armádě pozorovatelný, ukrytý spojovací zákopy, vyráběli jsme jim pomůcky pro přechod přes bažiny u řeky Ikvy, která byla tam u města Dubna. Ano, aby se dostali na druhou stranu. Jinak by se tam bažině utopili. A po několika dnech jsme dobrovolně vstoupili, jak to bych říkal pan prezident, jo, rovně do Rudé armády. A poté z rozhodnutí sovětské vlády opět dobrovolně do Československé jednotky. Ale tady já vám chci říct, že my jsme tedy ve Strakově, co jsme bydleli, jsme o tom, že nějaká československá jednotka prostě v Sovětském svazu je nevěděli. No? Takže velitel pluku, taky když jsme nastupovali k pluku, tak taky se nás nikdo neptal, jestli jste Čech, Polák, Ukrajinec nebo kdo, Čech. Takže když tam dostal prostě zprávu, že sovětská vláda rozhodla, že Češi a Slováci, sovětští občané, dobrovolně mohou vstoupit do sovětské armády, tak nechal nastoupit pluk a tohle to nám řekl tedy a pak říkal, Čechy, Slováky, Čechy, Šaká, Pírion, marš! A on se mu hnul pomalu celý pluk. Jo, tak teď je, když on já chodil od jednoho druhýmu a teď se ptal, tím jak se budu? A on řekl, chce vás. Pochožaj, tak když mě Čech. A on říkal, tovariš polkovník, já Čech, moja mať Češka a já Čech. A on to skutečně, jeho maminka byla Češka. Jo? No a tak dále, a nebo přišel, tím jak se budu? Mami Čech, tak to je Čech. On říkal, ne, ty ani Čech, no já Čech, chorošo znaju, já s nimi v školu chodil, oni moji choroší druzia, já chci s nimi vojívat. A on říkal, ne, ne, a stane se zde i váš přijdu. Protože mami Čech to byl asi Polák, jo? No, no tak takhle to bylo. A u brigády, která se na plné stavy po ztrátách při osvobozování Kyjeva, Bílé Cerkve, Žaškova a pravobřeží Ukrajiny doplnila a v Lucku a v Rovně byl vytvořen první československý armádní sbor a téměř tři čtvrtiny volyňských Čechů byli příslušníci toho sboru. No a z toho Ruska, z toho Rovna jsme se dostali do Lucka a z toho Lucka potom k té československé jednotce. No a tam u Československé jednotky zase to tak bylo. My jsme přišli, tak, nebo takhle, ještě nejdřív, než jsme přišli tam, tak se nás ptali, co chceš být? Pěšák, samopalník, ženista, spojař, tankista, dělostřelec. Nikdo nevěděl, co chce být, jo. Tady jsi říkal, ty budeš samopalník,
ty budeš gardista, ty budeš dělostřelec, ty budeš to, a to jsou všechno hrdiní vojáci, kteří plnějí si úkoly, že jo, a tak dále. No tak když jsme se potom sešli, že jo, tak zase, co seš? A co jsem, hrdinej voják. No, já jsem samoukladný, hrdinej samoukladný, já jsem hrdinej voják, já jsem ženista, že jo, a tak dále. Tak jsme se zase hádali, co já. No a zase jsme přišli vlastně do naší jednotky a tam zase velitel družstva, kdo chce být spojka? A co to je spojka? No to je hrdinej voják, který nosí hlášení ode mě k veliteli a on velitel je rozkaz ke mně. Tak jsem si říkal, já chci být spojka. No, dobře. Tak za chvilku zase. Spojka! Jde! Ke mně! Vem Eschus a přines oběd! Já jsem vzal Eschus a přines se mu oběd. On ho sně, a zase. Spojka! Jde! Vem Eschus a pomej ho! Tak jsem mu pomej ho Eschus. On za chvilku zase. Spojka! Jde! Co dej mi boty? Tak jsem posudal boty. No, zase. Spojka, jde, vyčistit mi boty. Já jsem říkal, nět, u nás chalujou nět. Víte, co to jsou chalují, jo? To jsou ty... Co? No, tak jo. Takže, a on říká, počkej ty, darebáku, já tě naučím, jak se plní rozkazy. Ty budeš potít krev. Jsem si říkal, tak a co teď bude, že jo? A velitel praporu, to jsem byl samopalníku a to byl Antonín Sofor, hrdina Sovětského svazu, kterou dostal za osvobozování Kyjeva. A nařídil, aby prapor nastoupil, ale jestli nastoupil, tak se ptal, kdo je středoškolák. Tak několik nás prostě sedl takhle ruce a velitel. Ještě? Spalte si věci, za 15 minut nastoupím, nasednete tady na auto a podjedete. Kam? To uvidíte, že to je tajný. Tak jsme zbavili věci, že jo, nastoupili a odjeli jsme do Lucka a tam byl krátkodobý kurz, že jo. Po tom krátkodobém kurzu jsem se vrátil už jako svobodník. A byl jsem velitelem družstva. No takhle, no a tam u nás, u samopalníku, že tam samozřejmě se cvičilo, tedy ve té vlci 12, 14, 16 hodin denně, jo. No a cvičili jsme s tankistama a taky nastakovat na jedoucí tank, seskakovat jedoucí tanku, tanky nás přejížděli samozřejmě v zákopu, že jo, aby z nás nezbylo nic, jo. No a takhle jsme se dostali až prostě období, kdy jsme postupovali československým hranicím. No a teď jsme pochodovali prostě za útočící sovětskou armádu, tak jsme se dostali k Užhorodu a ne, k Užhorodu. Československé hranice, ale bylo to blízko k Užhorodu a užhorodskému průsmyku. A velitel čety, rotmistr Švajka, který byl, tak my jsme s ním byli v jednom stanu a Švajka nám říkal, hele chlapi, teď jsme tady před Užhorodem a budeme útočit na užhorodský průsmyk a jsme v Československu. No, jenomže bylo vyhlášeno slovenské národní povstání, že jo, tak jsme ne na Užhorod, ale pomoc slovenskému lidu. A na Užok a Užhorod se neútočilo. A kdyby jsme tam vedali útočili, tak by to dopadlo líp, než by jsme útočili tedy na tu Duklu. A to zase, než jsme útočili na Duklu, tak s generálem Svobodou jsme měli shromáždění, že a teď on nás prostě seznamoval s tím, jak němečtí fašisté krvelační vrazi, že jo, jak Československé ho obsadili, jak ho tam ničejí, že jo, a tak dále, vykrádají a podobně. To my jsme samozřejmě věděli, protože za nás
ti fašisté byli také krvelečně rázy, že? A když jsme pochodovali už osvobozenou Ukrajinou, tak jsme zjistili, že všechny vesnice byly spáleny, zničeny, stály jenom kominy. Že? A samozřejmě, že zničili oni, to vám taky řeknu, to všechno, kolik tisíc závodů a tak dále, a tak dále. Prostě ničili všechno, co mohli. Vykrádali všechno, co mohli. Ano. Tedy byli to skutečně krvelační vrazi. No a Svoboda nám taky říkal, že prostě na hranicích jsou dvě slovenské divize. A vypuklo slovenské národní povstání. Tak, chlapi, útočit na Duklu, druhý den obsadíte Duklu, spojíte se se slovenskou jednotkou a třetí den obsadíte Prešov. Úkol musí být splněn, jsme zařvali, že jo? No, vyšli jsme, tam jsme nasedli na sovětské tanky a jeli jsme prostě směrem Dukla. Když jsme se 8.9. dostali před Úbrku, právě na sovětských tancích, tak nám tam nějaký tankoborník zasáhl první tank, když jsme museli konec z tanku, samozřejmě, že likvidovali jsme toho tankoborníka. No jo, jenomže najednou se tam objevil Tigr, a šup, zase nám zlikvidoval další, druhý tank, třetí tank, měli jsme pět tanků sovětských tedy, no a tak jsme tam zůstali. Zakopali jsme se tam toho 8.9., že v noci 8. k nám přijeli dva autobusy tam, ze předu. Tak jsme je zastavili a oni tam byli slovenští řidiči, jo. Tak říkáme, co vy tady děláte? No, my jsme přivezli fašisty a oni jsou tamhle v zákopech. A my jsme se tam nemohli otočit, byla tam hluboká cesta, tak jedeme dál. Já jsem říkal, tak jde ještě dál. No. V noci k nám připochodoval druhý prapor. Náš druhý prapor, druhý pěší prapor. Taky jsme je zastavili. A co je? No, 150 metrů před námi jsou fašisté, zákopy. A buď co to kecáš, my pochodujeme už na Duklu. My se říkali, ne, ne, ne. A právě fašisté, jak tam přijeli v noci, že jo, tak neměli kulomety a tak dále zastřílený, že jo, tak najednou pustili z kulometu prostě v kladničku. A osvětlovací střelu lítali nad hlavama našich vojáků. To bylo štěstí, že oni přijeli v noci, že měli zastřelený. Tak máš pravdu, dělej co, zpět. No. A šli kam? Budovka, pak je Machnovka. A byli u Machnovky a zaujali tam obranu. No a my ráno, 9. že jo, se sovětskýma jednotkama, oni sověti začali útočit, ale samozřejmě fašisté už tam zaujali obranu a tak dále, a měli tam tanky už a proti nám viděla a tak dále. Takže zastavili útok a my jsme museli ustoupit. A ty naše dva tanky, které byly, tak ustoupili taky do Machnovky a zaujali tam věžové postavení. Já jsem byl u Kubrky raněn, rozstřelenou jsem měl nohu, no ale dostal jsem se až do Machnovky. V Machnovce naši pěšáci byli v těch jejich zákopech, že jo. A taky fašisti tak zautočili, naši je zastavili se samopální poměr a s pěšákama, že zastavili a vrátili se a tak dále. Zlikvidovali jsme i tanky jejich a tak dále. A oni tam najednou spustili prostě dělostřeleckou a minometnou palbu. A několik min padlo do zákopu. A ti naši pěšáci, samozřejmě neskušení ještě, že jo, tak tam nějaký s opuštěním blbec řekl,
teď všechny ty lidi budou pana Rozáku, který nás likvidujou. Což není pravda, že? A teď oni všechny vyskočili ze zákupu a vyběhli ven, že jo. A já jsem stál vedle Svobody, vedle Svobody a Svoboda říkal, zastavíte, já palbou na hlavu, tak já vtrknu, že jo, na hlavu. Zemi, nepřítel ze zadu, tak druhý se otočili, že jo, palí, zastaví, tak zastavili jsme u toho fašistu, kde pěšáci se vrátili zase do zákupu. No a v té Machovce prostě se udrželi a pak útočili prostě dál. Já jsem ale byl právě tím mým velitelem Četým odeslán do okolní nemocnice, no a tam mě tu hlavu poštěstovali a tak dále. Když jsem se vrátil z nemocnice, i když jsem chtěl jít samopalníkům zase, že jo, tak mě velitel náhradního klubu, tam se vždycky vrací z nemocnice, že jo, dostal. Tak ten mi říkal, ne, půjdeš do autokurzu. Ještě do autokurzu a já jsem říkal, ne, si já chci kat samopalníci. Samopalníci dostanou taky tam stejnou techniku a potřebují tam technika. No tak jsem šel do autokurzu, dostal jsem tam prostě, no dostal jsem tam. Nechali mě vždycky jezdit asi 3 metry, že já mám a ven! No, ale dostal jsem řidičák. Vrátil jsem se, když jsem se vrátil s řidičákem, tak už ne k samopalníku, ale k pátému dělostřeleckému klubu, to byl těžký dělostřelecký klub, který jste stavěl, že jo? Já jsem říkal, ne, já chci k samopalníku. Ne, budeš jen kluku, až ho postavíte a bude fungovat, tak pak budeš k samopalníku. No, no a tak jsem, ale do toho pátého dělku dostal, zůstal až do konce. Jo? No. A do Prahy se přijel tedy s parkovou baterií toho pátého dělku proti Smíchovskému nádraží 13. května 1945. Jo? A zase u Smíchovského nádraží tam byl strom takový, na stromě visel chlap za nový pověšený kůl, byl politý nějakým benzínem obočí a hořel. A tam pod ním takhle tančili lidi. Legrace z toho. A já jsem zastavil na tedy a říkal, Ježíš, co to je? To je takhle odsouzený k smrti. Ne, ne, ne. A kdo to je? No, to je tady fašista, který tady řádil a tak dále. A ti, co ho tady teď likvidují, to jsou kolaboranti. A já jsem říkal, co to je kolaborant, to jsem slyšel poprvé. No to jsou ty, co nejdřív s ním spolupracovali, jo. A teď, aby se očistili, tak ho zlikvidovali. Jo. Tak. No a v roce 1946 jsem demobilizoval. Jako volinský Čech se prostě dělal dobrovolného správce v Litoměřicích. Tatínek taky demobilizoval do takové brigády, byl na štábu generála Janka. No a v lednu 46 jsem říkal, tati, já se přihlásím do Akademie Hranici. Tak jsem napsal hnednou přihlášku a přišel mi odpověď. Pro velký počet uchazečů nemůžete být přijat. Pak byla vyhlášena taková soutěž. Jo. No tak jsem se přihlásil do těch soutěží. Tam nás bylo asi 13 tisíc. A teď nás samozřejmě zkoušeli. Jo. V češtině, matematiky, fyziky, chemie a tak dále. Jo. Já jsem měl samozřejmě cizí školy, že? Česky nemohl tam odpovídat. Tak, no, ale předsedou komise byl generál, který byl ruským legionářem, jo? Českým ruským legionářem. A ten říkal, no, to je dobrý, to je ruský.
se hodil do Ruský rok. A byl jsem přijat. Tak jsem v roce 46-48 byl v Akademii Hranicí. V 48. roce jsem odešel z Akademii jako poručík dělostřeleckému pluku do Slanýho. No, ve Slaným tam zase víceméně se dělal velitele baterie, velitele polostřelecké školy a víceméně jsem tam našel krásnou děvče. Ale bylo z rodiny dělnické. A tenkrát prostě já nevím, jestli rodiče nebo kdo, prostě ti, kteří chtěli si vzít manžela, vojáka, důstojníka, museli složit 22 tisíc, jo? A to mě říkal Kádorová, který byl, jo, řekl mi, 22 tisíc, ne, nesloží ani korunu. Jaké se jí, 22 tisíc, ne. A za dva dny jsem byl přemístěný do Českých Budějovic, máte mu měl klubu zase, ale ne motorizovanému, ale hypomobilnímu, jo. No a tam jsem přišel jako velitel baterie a měl jsem 72 koní. Jo, a těch 72 koní, samozřejmě dva velitele čet, jo. To byli podporučíci, no a tři rotmistři, takže nás bylo 6. A na těch 72 koní jsme museli denně prostě se všema jezdit. Já jsem se ale oženil, manželka tam za to přijela do Českých Budějovic, bydleli jsme tam jednoho taky důstojníka a vždycky, když jsem přišel domů, tak říkala manželka, fuj, ty smrtiš. No, to jsem se musel vykoupat. Takže, jestli budete, kdybyste měli někde koně a jezdili, jo, tak se musíte vykoupat. Jinak by vám